Na poslední školní dny tohoto kalendářního roku a také na dobu nadcházejících vánočních prázdnin dostali školáci z Rychvaldu praktický dárek od radnice. Dobrý den, Rychvalde, tentokrát opět ze základní školy. Rozhodli jsme se jako město dát dětem takový vánoční dárek. Bohužel v této nezvyklé době je to dárek v podobě roušek. Jsou to třívrstvé roušky s 5 filtry, takže jsou víceméně velice, velice využitelné. A vzhledem k tomu, že je to dětem, tak jsme zvolili roušky s nějakými motivy. Pro ty nejmenší je to takováto rouška se Simpsonama, pak je lentilková rouška, potom je zvířátková rouška a pro ty nejstarší z 9. tříd máme roušku počítačovou, aby nezapomněli na tu klávesnici. Školáci si roušky s vyměnitelnými filtry okamžitě rozebrali a dostalo se i na jejich spolužáky, kteří právě ve škole nebyli. Já doufám, že se jednak budou dětem líbit, bohužel je nosit musí a doufejme, že je budou potřebovat co nejkratší dobu. To jim všem přeju. Praktický dárek pro každodenní povinné využívání, který alespoň částečně zmírní výdaje rodin na nutné ochranné pomůcky, ocenila také škola. Spolupráce s městem je dlouhodobě dobrá, toho my si považujeme. Moc děkujeme za roušky, které jsme dostali, navíc v době, kdy opravdu mají využití, protože děti je musí mít každý den na sobě celý den. A obávám se, že jim dlouho ještě na těch nosech a na těch ústech ty roušky vydrží. Takže čím více roušek v dnešní době, tím opravdu pro ty žáky je to lépe.